jednání. Roman, pohledný 30letý svobodný majitel velké společnosti, dorazil do průmyslového města na důležitou schůzku státní certifikační komise. Výsledkem jednání má být udělení licence na specializované práce, kterou jeho firma nutně potřebuje pro získání již přislíbeného mnohamilionového kontraktu s německým partnerem. Na jednání se dobře připravil a byl si jist dobrým výsledkem. Nic, o čem by věděl, mu nestálo v cestě. Odpoledne si ještě pročetl všechny materiály, aby mohl ráno s přehledem vše zvládnout. Po dobré večeři seděl v poloprázdném baru, kam také vstoupil asi se stejným pocitem osamělosti nepříliš atraktivní žena ve středním věku. Nevyzývavá, dobře oblečená, ale sebejistá, se rozhlídla a přisedla s dovolením k Romanovi. Slovo dalo slovo a Roman se dozvěděl, že paní Lucka je ve městě též na služební cestě a večer nemá kam jít. Společných zájmů našli hodně, tak si povídali, popíjeli. Večer vrcholil a bylo jasné, že to nemůže jinak skončit, než v posteli. Ve 2 hodiny po půlnoci si uvědomil Roman, že se musí také vyspat, aby dobře vypadal. Docela nezdvořile vyprovodil dámu z pokoje, že o další pokračování nemá zájem. Vysvětlil jí, že má jednání s nějakou káčou a musí být fit. Uražená Lucka důstojně odkráčela. Roman se vyspal, hladce oholený a navoněný, dostavil se v dokonale padnoucím obleku na jednání před komisi. Byl sebejistý, nebyl mu známý žádný důvod, proč by neměl licenci dostat. Ale jen do té doby, než otevřel dveře do jednací místnosti. V čele stolu seděla odmítnutá Lucka, předsedkyně komise a káča. Licenci Roman dostal, kontrakt též a navíc manželku. Moc a peníze se totiž přitahují.